Vidíte u nového videa, kde vaříme, jo, led a skuk, protože tady náš kameraman si řekl, že dneska budeme prostě vařit, že se jde vařit, jo. Jak vidíte, tak jdeme dělat palačinky, zatím to vypadá jako něčeho, nemůžeme říkat, dostali jsme, a nevím, banasy. Teď potřebuji, aby náš kameraman tak trochu nasypal 140 gramů mouky na váze, kterou nemá. Kolik? 140, to tam vyhoď celý. To je nejlepší bašťapej dnes. Já mám pocit, že tady v tomhle videu něco nebude dobře, jo, takže... Ještě. Dobře. To je koko. Co to řekl? Budeme se vystřihnout. Tam hodně pěny, to se tam nemá být, takže... Chceš trošku žluté jatrvají, chceš tím jatrvají. Potřebujeme sáček vanilkového cukru, takže... Nečorní, to je můj dům. Celý. Asi ne. Prostě Mám to. něco tam nasypáme. Dobrý. To bude dobrý. To bude ještě sladký. To bude tak se všechno postupí. Teď si musíme zjistit ingredience na další postup. Počkej, já si najdu. Neřekl jsem sprostý slovo. No to zatím hodně divně. Jak to chutná? Bude to chtít víc cukru. To je asi jediný, jak to chutná. Co to za ingredience, nebo co to bylo za... Napič to tam. Palačinky recept. To je anglicky. Aha, tak nic. To mě v životě Na nešlo. tohle. 50 minut. Na to nemáme. Máme. Ale... Kde je to video? Já fakt nevím, počkej. Ono bylo nahoře, I think. Nahoře! Nechně, Tady dole, už se ti načítá. Loading. Pičo, já nevidím. My nekreklamujeme. Tak jo. Máš tvrčík. To je všechno. Za prvý, dopadne to dobře, 100% ne, ale dobrý. Už máš tady 2 videa na jednou, to flic. To prdel. Do not sue us, YouTube, please. I need olej. K čemu olej? Je sůl, potřebujeme sůl. Kde máš sůl? Tohle je sůl nebo cukr? To je kunda. To je cukr, ty kundu. Tak jo.
Ne, tolik ne. Dobrý, to stačí. To myslím, že dáme víc. Čáte lidi. Ochutnáme. Potřebujeme ještě mouku. Dobré. Znova ochutnáme. Budeš platit, jo? Málo cukru v tom je. Ještě tam dáme normálně, jak to nějak chutná. Ty budeš platit. Ne. Že nám kradeš. Zpátky vydělím. Za... 10 let. Ano. 30 let. 30 let budeme aspoň mít $1. Ty už teďka přijde tvoje mamka. Jak to chutná? Dobře. Jo, už to... Dáme do páve. Ten masný. Celsiu. Kurva. Já to mám špinavý. Co? To nevadí. Jak to nevadí? Hygiena mýtus. Co budeme dělat do téhle, ne? Dáme to do airfryer. Ne. Jo? Viděl jsi z toho TikTok trend. Tady mám sračky. A nechci pít. Dobré. Chcete prostě pánvičku? Já nevím, kam to dát. To je mobil. Jo. I'm good idea. Já to budu držet. Jo. Ale teďka jdu mít pán. Okay. Jo, dívejte. Jo. Si dál mixovat. No, vypadá to, že potřebujeme ještě mouku, víte? Takže nasypeme ještě trochu mouky. Dobře, kdyby tady náš Tony měl kam doma blbý, jenom fucking... Aha, vystřih. Tak většinou. Kdyby měl... Nebudu to říct. Kdyby měl doma... Ty si dáme break. Ty nebudeš. Kdyby měl doma aspoň trochu víc ten... Ne trochu víc, kdyby měl doma odměrku a váhu a tak by to bylo dobrý. Už nemám. Sunflower olej. Co do pánvičku rozehříváš. Tuhle. Teď tam To vybuchne. nalijeme olej. Většího kundu jsem neviděl. A nebudu to pípovat, protože mi to nejde. Dáme tam mobil. To byste... Jak vidíte, náš kameraman. Trošku černý. Trošku bílý. Tohle jdeme dát na chvilku do ledničky, než se nám to rozehře. Tak máme aspoň trochu pevnou. Jo, ze spodu je to mokré. No to hodíme. Doslova. Chtěla jsem kam mezi ty píp. Pičo. Mně se spadlo. Pardon.
No, nechceš vypnout tu pánoč. Jako možná jo, že? Kde to? No, nice. Takže, jak jste viděli, tak se dáme napít mlíka. Gok. Vrátni to. Že tady máme opening, tady dobrý. Ale 100% jsem to neukradl, jo, tady donate. Ty budeš platit už. Nebudu. Budeš. Kde na to mám brát peníze, já budu kupovat kameru. To já. Co? To já. Dobrý, no. Je to nedá otevřít. Guys. Guys. Doufám, že to bude copyright, ať to mě nedostane peníze. Nesídá srandu, Tony. Mal bys vypnout tu kameru, prosím, na chvilku. For 1 second, please. Když nevím, jestli to má cokoliv. To vystříklo. Ty vole, v tom je nějaká guma. Čum, to je něco, nevím. Rušovýho navíc. Čum na to. Že to je žele. To jsou krásné pixely. I know. We need this to fuck Tony up. Ano, family friendly. We need this. Dobrý, ani to. Takže. Co to děláš? Teďka to vybuchne. Už je to dobrý. Už to musí být horký, jako ty. Jo, takže už možná jít tak tohle. Tak tady máme palečinku. Ne. Dá mi tam mobil. Tohle ještě není palačinka, jo, plná. To je. Nežer to! Tak, teďka to tam... Musíme nabíračku. Naval mi to, budeš to držet, dej to sem! Tak jo. Ne, ale pomalu, ať ti to nezvaří barák. Tak. Tak jo. Pojď mi to. Dávám mi to. Ty vole, to je debil. Dej to tam. Dobrý, no. Jak vidíte, tak první palačinka do not good taste. To bylo hrozný, ty vole. Celá palačinka na jednu, tu vole, to je tak na to, aby tam bylo celou misu, vole. Jedna palačinka. Tak jo. Už to musí být good. It tastes very good. Když budeš dělat svoje palačinky, tak si vždycky dejte těsto. Ale nedejte 10 GB RAM. Musíme se umít, aby jsme dodržovali hygienu. No, takže se utřem. Kde mám tu dřevěnu? Co To tebe? je... Počkej. Třeba máme najít vařičku. A tady jo, dobrý. Musíme se pokusit nějak to otočit. Nech to tak ještě. Já to potřebuji otočit. A ještě to takhle nech. Co když se to tam ze spoda připálí? Tak si to uhoří a bude ten nikdo. Je to chutná. Tady ničíme. Pálí to. Ty budeš umývat nádobí. Tak co budeš dělat? Já vařit. Já jsem hlavní podnět a přísudek, víš. Jak to mám otočit? Normálně. Jak? Normálně. Jak to mám vzít? Rukou. Jako moje máma.
Tvoje mamka i kámo s fucking superhero. Family friendly. Ty krása dost, je to nejde. To je horší než Bašta. The cooking channel is very good. My jsme nejlepší. Jak můžete vidět, tady Nežer to. Vypadá to fakt hnusně, jo. Nedělejte si to doma. Family friendly samozřejmě. Dali jsme tam toho hodně. Myslím, že ne. No, ty vole. To musím otočit, hoši. Jde na otáčení. Tak otáčet nám to nějak nevyšlo, potřebuji ještě trošku olej. Ty pídarasí. To tam nejde. Jo, aha, jde. Tak se to všechno. To je nejhorší cooking channel na světě. Je to naše první cooking video, my neumíme vařit ani palačinku. Uvidíte, palačinka už se tvaruje. Bábovičko. Dělej natáčet tu pořádně. Vidíte, jak vaříme. Jo, kvůli tomu jsem musel kupovat vajíčka. 2 za 12 korun. Bylo to drahý. Ano, úplně. Nekupujte si tady vyvaní vajíčka. Ty vole, to pálí! Family friendly. Já se cítím, jak to máš. Ten Němeček teďka se dívá na naší video. To je ze mě srandu, he. Tak teďka dáme tam černý. Tak dáme teďka Ne, mobil ne, it's very new, it's very... It's very good. It very sucks. Yeah, it Very good sucks. pixels. Yeah, I know. To je nejhorší věc, co jsem... Taky. To je monstrum. To voní teda. Ano, bez nutely, bez ničeho. Prostě nekoupil šlhačku. Kolik stojí šlehačka? Co? Kolik stojí šlehačka? Nevím. 15? Jdeme se tam koukat. Třeba doma šlehačku, kterou si sami vyšláma. Už je 30. Dělej. Jaká 30? 30. Jako... 5:30. OK, ještě má půl hodiny. Tak jo, ale tady potřebujeme nějaký talířek, na který se to vejde. Vejde, já nevím. Podrž to, já si jdu hledat na Google, aby objednávali to. Very good weather. Když se to rozbije, tak to znamená, že je to Claire, anebo to samo udělalo. To je přezdívka, ano, samozřejmě. Tady máte našeho kameramana, jak si pěkně nabírá páčinky. Už je to dobrý. Jo. Dobrý, Ty se vypněl, že je to vypnutý. Hoď to na to. Ale tak to musíme uklidit. Jo, já vím. A proč je to tady kurva na zemi? Co budeš srdky mixovat? Kyslík? On mixuje kyslík. Omylem tady je všechno, omylem. Aj cooking channel. Kanál je tady omylem. Bacha, to nespadne. Co? Jo, počkej. Takže jo, teďka to Ne. Počkej. Počkej, já si vezmu nůž. To je kokot. Tady máme šlehačkový bobík. Počkej. Kameraman, prosím, kamerujte. Prosím, fakt, prosím. Dobrý, nám dodne šlehačka, ty. No. Tady máte naší, ty vole, mi se něco udělalo s tím. To nezaostřuje, jo, dobrý. Já potřebuji kameramana. Potřebuje dekoraci. Prosím, natáčej. Potřebuje dekoraci.
Mňam, mňam. No. Dobré. Ty jsi takový smrt! To stačí. Dopadla naše palačinka. Vidíte? Jak vidíte, náš kameraman to tak trochu nezvládá, jo. Pomoc! Ne, to je dobrý, to je dobrý. Nešajte na to, pane. Za prvý... Co jste řekli? Takže no. Jak to chutná? Dobře. Dobře. Doporučuju. Teda bez tak málo šláčky to nejde. Dobré. Dobrý, tak čapte.